Novinkou pro rok 2015 je Boilly Classic. Jak už napovídá název, jedná se o klasický boilly, to znamená ze směsi 50 na 50, což je většina třeba anglických boilízů, komerčních, klasických. My jsme ještě pro lepší stravitelnost přidali drcený ptačáky a cena je stanovená velmi nízko, tak aby byla dostupná pro rybáře, který třeba nemají dostatek peněz nebo nechtějí investovat peníze do boilí a přesto chtějí na boilí chytat. Takže třeba takovýhle sáček bude stát 99 korun, pak budeme mít i menší sáčky 200 gramový, který budou na půlce stát 49 korun. A bude se prodávat i ve velkým 5-kilovým balení k masivnímu zakrmování. Hodně rybářů dneska využívá takzvaný krmný boilies, který je složený z těch nejlevnějších surovin, tak aby vlastně splnilo tu cenovou, ten cenový požadavek těch rybářů. My s tímhletím boilízem, který je kvalitativně někde úplně jinde, je, jak říkám, směs 50 na 50 s ptačíma zobama, což je daleko výživnější a kvalitnější, než jsou klasický krmní boilízy, se dostaneme přibližně na cenu těch klasických krmných boilízů. Co se týče příchutí, bude tam brusinka jahoda, oliheň mušle a halibut losos. Novinkou bude žlutý boilí z neutrální příchutí, to znamená, že bude pouze sladký a rybáři, pokud budou chtít, pokud vy budete chtít nějakou příchuť, která není běžně na trhu dostupná, tak stačí tohleto boilí zabustrovat esencí nebo nějakým tekutým posilovačem, tekutým boostrem a vlastně si můžete vytvořit boilí o příchuti, kterou vy chcete, která se běžně třeba nevyrábí. To by bylo asi všechno z Boilly Classic. Jdeme dál. Teď tady mám jednu speciální věc a to je Boilly Special Amour. Já když jsem před lety tuhle věc začal testovat a zkoušet a vymýšlet boilly na amury, který vlastně by bylo složený jenom z rostlinných surovin, jako jsou trávy, jako jsou různé obilniny, tak mi vesu nenapadlo, co tohle boilly způsobí. My jsme ho dali do prodeje někdy během června, tuším, před 2 lety a způsobilo doslova revoluci, boom v prodeji boilí na amury. Nachytalo se na něj za tu dobu spoustu nádherných ryb, ale musím teda přiznat, že i spoustu kaprů ne na amuru, není to jako úplně selektivní na amura, ale je to daleko účinnější než kterýkoliv boilízy, než kterákoliv nástraha. Pokud chcete cíleně chytat velký amury, jo, pokud chcete chytat jenom nějaký menší amury, možná je lepší klasická kukuřice, ale pokud se chcete na amura zaměřit, tak jako se zaměřujete třeba na kapra, je určitě tohleto boilí správnou volbou. Já sám jsem na to chytil několik amurů okolo metru, jenom letošní rok. A musím říct, jak jsem říkal, berou na to poměrně slušně i kapři, při tom lovu amurů jsem to chytil i kapra přes 19 kg. Mezi první příchutě, nebo jako úplně první příchut byla boilí vodní rákos, která má krásně takovou rákosovou chuť a je to velmi sladký. A druhou věc, kterou jsme přidali, bylo boilí luční tráva, protože, jak určitě všichni víte, tam, kde tráva visí ze břehu do vody, tak ty amuří okusují. Takže tohle jsou dvě takové nejúčinnější příchutě na amura, který máme, vodní rákos, luční tráva. Co se týče dalších výrobků, doplnili jsme obostrovaný boilí, který je zvýrazněný velice. A k tomu samozřejmě spousta lidí chytá i menší amury na feedera nebo na menší nástrahy, tak jsme k tomu dali i ostrovaný dumbbellsky. Další dobrou věcí je obalovačka, obalovací těsto, takže pokud obalíte to boilí ještě obalovacím těstem, ta účinnost se prudce zvýší. Tímhle obalovacím těstem se dá ale třeba obalovat i kukuřice nebo ty hříořech. A poslední věc, pokud chcete k boilí krmit třeba partiklem, peletama nebo i zatraktivnit samotný boilí, máme k tomu tyhle ty sweet boostery, které jsou krásně vlastně ve stejné barvě, ve stejné příchuti, jako je to boilí a můžete to tím zatraktivnit. Já jsem to třeba používal na podzim už ve studenější vodě, jak možná uvidíte na tom videu našem, a když ty amury už tolik nebrali, ten amur není jako kapr, ale s tou klesající teplotou vody klesá i jeho aktivita. Takže díky tomuhle boostru jsem vlastně ty amury přiměl k té aktivitě
a nachytal jsem několik opravdu krásných ryb. Doporučuju to každému vyzkoušet, kdo už to vyzkoušel, má opravdu na to nádherné úspěchy. Potom, co jsme to uvedli na trh, tak mi volal jeden pán ze severních Čech, který si koupil pár pytlíků a byl doslova unešený. Chytil několik amurů přes 20 kilo a říkal, že tohle nezažil. Tam amury chytá celý život na kukuřice, na tygří ořech, ale takovouhle aktivitu, takovýhle zájem amurů o to bojlí, že ještě nezažil, takže opravdu můžu jenom doporučit. Jedna speciální věc, a to je plovoucí bojlína amura. Jak příchutí luční tráva, tak vodní rákos. Myslím, že výsledky tohoto bojlí hovoří za vše, není potřeba něco dalšího k tomu snad ani říkat. A pro lidi třeba, kteří zatím nechtějí zkusit potápivý bojlí, bych doporučil vyzkoušet to plovoucí, který se dá dobře kombinovat třeba i s tygřákem, nebo s kukuřicí, anebo samotný. Já při jedné své výpravě jsem nachytal na tohle bojlí asi 8-9 kaprů přes 10 kilo a vlastně krmil jsem jenom bojlízem vodní rákos, chytal jsem v tom plovkama a kromě amurů mi tam najeli tyhle ty kapři, takže nejen pro lovce amurů, ale i pro ty rybáře, který by chtěli chytat jak amura, tak kapra současně, bych tohleto bojlí doporučil. Další výrobek z řady Special Carbide jsou peletky. Máme je ve 4 mm, 12 mm s dírkou a 18 mm s dírkou. Ty štyrky ty slouží hlavně do PVAček a na plošný krmení, nebo na feeder, nebo na plavačku. A tady ty 12 a 18 se používají hlavně v bojlík, peletám, jiných druhů jako halibutky. A samozřejmě díky tomu, že mají dírku, tak se využívají i na chytání. Mám je asi ve 14 různých příchutích. Zase ty příchutě jsou sestaveny k bojlízům, který máme v naší nabídce. Samozřejmě doba rozpadu je podle teploty vody, ale u těch 4 mm se to pohybuje okolo 20-30 minut minimálně. A u těch 18 mm je to několik hodin, třeba 5-6. Pokud je voda studená, ryby nejsou aktivní, vydrží to klidně 12 hodin. Pro tyhle ty druhy pelet samozřejmě máme i různý druhy boostrů. Tekutý boostry máme ve třech různých řadách. Základní řada je Sweet Liquid. Je založená na sladkoslaném amyrostoku a mám ji ve všech našich známých příchutích, jako je Biosquid, Biokra, Brusinka, Chili a podobně. A slouží hlavně k boostrování pelet, partiklů, ale i bojlí. A nebo se může přimíchat do vašich vnadící směsí, krmítkových směsí, metod mixů a podobných záležitostí. Druhý booster je pod názvem Liquid Booster. Je založen hlavně na bázi fermentovaných cukrů. Hodí se výborně i do studené vody. Hodí se tam, kde nechcete používat živočišný booster, kde je třeba hodně amerických sumečků, kde je hodně raků a jiných věcí třeba. A máme ho zase v těch základních našich příchutích, jak jsem říkal, Biosquid, Biokra, Brusinka, Broskev. A co bych na něm vyzdvihl, je, že velice dobrý na velký kapry. Opravdu velice dobrý. Třetí řadou jsou boostry a dipy na bázi tekutých jater enzymaticky upravených, prodávaný pod názvem Liver Booster. Zase v celé škále, asi 14 druhů, pokud si vzpomínám, možná víc. Každý rok přibude nějaký zajímavý druh, který máme v prodeji. Tohle je asi dneska nejrozšířenější záležitost. Tekutý játra fungují skvěle na ryby, nejen na kapry, můžete boostrovat i při lovu na feedery, chcete chytat sejny, líny, plotice. A ideální použití všech těch boostrů je takový, že to necháte působit třeba 12-24 hodin, tak, aby ten booster se vsáknul do toho bojlí a čím díl ho vlastně necháte vsáknout, tím díl se pak z toho bojlí uvolňuje. Teď tady mám jednu specialitu pro lovce na feeder, na plavanou, anebo na krmítko kapry. Jsou to metod mixy. Metod mix roběret koření,
už je taky taková stará legenda. Velice účinný, velice používaný Method Mix. Hodně to používají závodníci při lovu na feeder, protože ho máme i v peletách o průměru 30 mm, který se dobře střílejí prakem, klidně do vzdálenosti 50-60 metrů. Ten Method Mix obsahuje Robin Red od firmy Heitz a dál mletý koření. Má silný aroma a proto je tak účinný. Pak tady mám Method Mix na rybí bázi, který obsahuje rybí produkty, extrudované ptačáky a další účinné složky. Tenhle Method Mix oblibou používám právě s liver boosterem, kdy to vlastně tady ten rybí mix doplním ještě o tekutý játra a velice dobře to funguje i ve studené vodě. Samozřejmě, že z toho se dá dělat i taková ta klasická polívka, když lovíte dneska na populární zigrig, tak pouze jenom rozmíchat na kaši, tak abyste z toho netvořili koule a pak raketou nějakou nakrmit tu kaši a ta kaše pomalu klesá díky tomu, že jsou tam částečky různé hlubosti. Klesá to různě rychle, takže to ve vodě vytvoří ten mrak. Některé částečky pak po dopadu zase stoupají nahoru, takže se to dá používat i výborně na zigrig. Teď tady mám opět zcela novou řadu Premium. Něco jsme měli klasický bojlý Premium, tak jsme ho změnili na úplně jiný recept. Teď obsahuje mletý ptačáky, mletý konopí je tam navíc přidaný, kvůli tomu, aby fungovalo jako chuťový stimulátor i jako pachový stimulátor. Je tam přidáno víc mléčných proteinů a je tam přidáno víc sladkých složek. Budeme ho dělat v druzích ananas, brusinka, jahoda, skopex. A co se týče živočišných příchutí, tak to budou nejprodávanější a to jsou oliheň, krab, mušle a losos. Balení, stejně jako u předešlých druhů, máme 250 gramů, kilo a 2,5 kg. Nově bude v prodeji i bojlýho průměru 16 mm a tam, aby jsme zachovali cenu, tak bude v balení trošku méně, to znamená, že třeba tenhle sáček bude mít 900 gramů, aby mohl být za stejnou cenu jako kilovka průměru 20. Je to bojlý hodně vylepšený, než byl klasický Premium a může teď se používat i pro dlouhodobější chytání, ale díky tomu, že je na sladký bázi, tak bude hlavně pro takový ty víkendový rybáře úplně ideální volbou.